Na budově krajského úřadu zavlála 8. října sokolská vlajka, aby se tak i náš kraj připojil k připomínce této tradiční organizace. Sokolská vlajka vlaje na úřadu Plzeňského kraje z toho důvodu, že 8. říjen je vlastně sváteční den věnovaný sokolům, protože v 41. roce Reinhard Heydrich nechal sokoly pozatýkat. Vzpomínáme památku lidí, kteří obětovali své životy v rámci druhé světové války. 8. října došlo k masivnímu zatýkání sokolů podle organizací a je to asi největší škoda, kterou utrpěla Česká obec sokolská v rámci druhé světové války. Kolik je vlastně dnes sokolů v Plzeňském kraji? V Plzeňském kraji je zhruba 10 tisíc sokolů. Ve 3 sokolských župách, je to župa Rokycanova, župa plzeňská a župa šumavská. Sokolové jsou důležitou součástí občanské společnosti a vlastně vytvářeli nebo spolu vytvářeli vznik státu spolu s Masarykem a jednak vytváří kulturní a společenský zázemí ve všech možných obcích Plzeňského kraje a po celé republice. A jednak prostě je to občanská společnost, kterou my musíme podporovat.